Já vás vítám u dalšího dílu Vlogmas, tohle je teda čtvrtý video, myslím. Dneska máme teda úterý, teďka koukám, že jsem se tady zamazala rolák od make-upu, nevadí. Každopádně teďka už je nějak jedna hodina půl druhý, já jsem zatím celý dopoledne strávila u počítače, pracovala jsem na vlogu, který jste mohli vidět teda včera, a ještě jsem řešila nějaké další věci a teďka vyrážím na poštu. Mám tam nejspíš balíček, co jsem objednávala jako vánoční dárek, nebo nic jiného mě aspoň nenapadá, co by to mohlo být. A tak se tam musím jít teďka vyzvednout a teda trošku se toho děsím, protože jinak se jako poště vyhýbám, co můžu, a doufám, že tam neskejsnu na dlouho a že to bude bez komplikací. No. Tak radši vyrazím už teďka, protože podle mě čím díl odpoledne bych šla, tím víc lidí by tam bylo, takže jdu se obout, oblíct a vyrážím. Takže tohle bylo největší překvapení dnešního dne. Já jsem si tam vzala ten lísteček a ani jsem si nestačila sednout. Už jsem šla na přepážku. Tam byla úplně neuvěřitelně milá paní. Hned mi ten balíček dala a hned jsem šla domů. Takže Česká pošta teda za dnešek má hodně plusových bodů. Tak jsem ráda, že jsem tam neskejsla na bůh jak dlouho. A tyjo, fakt jsem byla překvapená. Teda musím podívat dovnitř, jestli je to, co si myslím, že to je. Což vám nemůžu říct, protože to je vánoční dárek. Ale tyjo, super, mi udělali radost dneska. Tak a když už jsme u těch balíčků a vánočních nákupů, tak pro vás mám pár informací k akcím, které jsou teďka na Daniel Wellington, což asi víte, že je můj dlouhodobý partner a oni se vždycky v rámci různých událostí nebo prostě v průběhu celého roku připravují různé akce pro vás a tak. A samozřejmě ty Vánoce nejsou výjimkou. Takže první věc je, že máte na jejich stránkách 20% slevu, když si nakoupíte dva a víc produktů. Takže si můžete prostě koupit hodinky a k ním třeba náramek nebo prstýnek. A v rámci toho teda oni nabízejí dárkový balení zdarma, který teda vypadá takhle. Je to takový minimalistický, krásný, elegantní. Je to prostě takový ten jejich klasický obal, tmavě modrej. A na tom je takhle tmavě červená mašlička. Je to fakt nádherný. A v tom právě najdete ještě jednu krabičku a v ní třeba nějaký ten náramek nebo tak, takže vlastně je to krásně už zabalený a nemusíte se s tím balit ještě navíc, můžete to takhle rovnou dát po ten stromeček a myslím si, že to bude vypadat krásně. No a samozřejmě taky můžete k tomu použít ještě můj slevový kód, který vám sem někam napíšu, je to normálně jenom Marketa bez háčků, čárek, malejma písmenama, a ten vám dá ještě 15% slevu, takže pokud scháníte nějaký vánoční dárky pro svoje blízký, pro rodinu, kamarádky, kamarády nebo klidně i pro sebe, protože si myslím, že je fajn udělat radost občas i sami sobě a ty Vánoce jsou k tomu taky vhodná příležitost, tak se určitě mrkněte na všechny informace, které vám napíšu do popisku. No a ještě, jestli chcete stihnout doručení do Štědrýho dne, tak ty objednávky musí být odeslané do 20. prosince. No a já tady mám, abych vám ukázala, jak to vypadá, všechno tady ty balíčky. Tak takovýhle balíček je k hodinkám. To je teda ten klasický největší. Ty hodinky tam máte takhle. Náramek už jsem vám ukazovala. A kdybyste třeba objednávali nějaký náhradní řemínky, tak to je v takovémhle balení. Zase v tom je takhle ta krabička a ten náhradní řemínek. Tak, veškeré informace vám zase napíšu do popisku videa, tak se tam koukněte. Dám vám tam i odkaz a myslím, že to je tip na fakt krásný vánoční dárek, který potěší podle mě úplně každýho. Tak já už se jdu konečně vrhnout na to fočko, který jsem vám včera slíbila. A jsou teprve teda 3 hodiny, ale já potom asi za 2 hoďky už musím být pryč, tak aby jsme to s Vildou měli na večeři, až se vrátíme nějak po 7, tak abych jenom to ohřála, mohli jsme jíst.
A kdyby vás zajímal recept, podle kterého to dělám, tak je to ze stránky A co teda jíš. Je to normálně acotedajíst.cz a tady dole je někde, čekejte, tady dole je někde vyhledávač, tam vždycky prostě napíšu pho a vyjede mi to. A ten recept je jako dost jednoduchý a dost jasný, takže si myslím, že to zvládne úplně každý. A jako nedělám to úplně přesně podle toho, vždycky si tam něco upravím podle toho, co třeba zrovna mám doma. Když mi prostě něco chybí, tak to třeba vynechám nebo to nahradím něčím jiným, ale jinak ten recept je fakt super a ta polívka je fakt hrozně dobrá. No, tak se na to jdu teďka vrhnout a až přijdem domů, tak už jenom uvařím rejžový nudle k tomu a osmahnu tofu a budem to mít k véče. Já už se na to strašně těším. Tak už se mi to vaří skoro hodinu, takže už to jdu vypnout. Pěkně jsem si tady teda zaprskala celou tu plotnu. Ale tak to tady nechám. A až přijedu, tak se do toho pustíme. Jinak já teďka teda vyrážím do studia nahrát písničku na třetí adventní neděli. Tu druhou, co teprve teďka bude, mám nahranou už asi 2 týdny a zbývají mi teda poslední 2. Jednu nahraju dneska a druhou nahraju ve čtvrtek, tak jsem si řekla, že bych vás mohla konečně vzít sebou, protože jsem tam vlastně 2x byla tak jako na tajňačku, ještě jsem vám to nemohla říct. Takže se pokusím vám tam něco natočit a no, snad mi to dneska půjde. Já si tady jenom vezmu nějaký věci a pofrčím, abych to stihla. No. Snad bych měla mít docela časovou rezervu, takže dobrý. Tak, já to tady ještě musím pozhasínat. Tak. A jdu. Ona nám to ukázala minu, tak proč nám to ukazuješ, no tam musíš teď jít nahrát, že jo? Tak my už jsme na cestě domů, bylo to hrozně fajn, dneska jsme si i pohráli trošku s nějakým druhým hlasem, takže jsem zvědavá, jak se vám to bude líbit, uslyšíte to teda za 2 týdny, teďka bude ještě jiná písnička, tuhle adventní neděli. No a je 7:30, já mám úplně šílený hlad a už se úplně nemůžu dočkat, až si sním tu polívku. Úplně, jak vím, že tam leží na té plotně, tak úplně slintám. Jinak vítej ve vlogu, lásko, jaký jsi měl den? Dneska jsem nebyl ještě. Mm-mm. Den jsem měl hezký. Ráno jsem byl podepsat, můžu říkat? Ne. Ráno jsem byl něco podepsat. Tak nemůžu, ne? To ráno jsem byl něco podepsat. Pak jsme měli schůzky. Mm. Něco jsme vyřizovali. To úterý je vždycky divoký a pak jsem jel za tebou. No, tak to bylo rychlej, ne? No, úterý je vždycky utečeno. A nahrávali jsme písničku. No a jaký z toho máš pocity? Jo, dobrý. Hele, jedeš správně. Jako autem domů. No. Jo, tady to pojedu, ale... ne, já to projedu. Ale vidíš, jak to špatně zaostřuje? No. Je prostě zaostřená sedačka za náma a baterka mi bliká, takže... Ty tady takhle ležíš jak královna. Ahoj. Jak ses měla, co jsi dělala?
Tak polívku už tamhle ohřívám. Teďka dám vařit rejžový nudle, pak ještě nakrájím koriandr a nakonec tam osmahnu trošku tofu. Jenom to hodím na pánev, možná tam dám maličko oleje, aby to bylo takový křupavější a bude hotovo. Skoro 10 večer, já tady ještě sedím u počítače a začala jsem si trošku dávat dohromady tenhle vlog, na který koukáte, abych to měla trošku jednodušší zítra ráno a tak nějak jsem si dala dohromady ty záběry, aby to bylo celý zítra rychlejší. Ale už to pomalu asi půjdu zabalit, musím se ještě umýt vlasy dneska a chci jít spát v nějakou normální hodinu. Takže jsem si řekla, že bych tady ten vlog pro dnešek ukončila. Děkuji moc krát, že jste se dívali, snad se vám to líbilo. A budu se na vás těšit zase zítra. Já taky. A Sofinka taky. Jo, my jí tam pouštíme Slow TV, nějaký koťátka. A ona vždycky kouká tak na tu telku. To má nějaký kámoše. Baví se s ním. Sofinko, kde pak jsou ty kočičky? Sofí, tak jsou za televizí. Jí to úplně fascinuje, vždycky na to kouká. Já jsem jí hledala předtím... Hele. Nedostaneš se tam k ním. Já jsem jí dřív na YouTube hledala takový ty videa pro kočky, kde prostě lítají ptáci a tak. Říkala jsem si, jestli jí to zaujme. Tak to totálně ignorovala, prostě absolutní nezájem. Ale když jsme jí tam pustili takhle Slow TV jiný kočky, tak to jí baví, to je úplně fascinovaná. Ne, už nevím, přitom Sovča normálně nemá ráda jiný kočky. Tohle jsou koťátka, tak možná. No, byla zvyklá i na nějaký koťátka. Jo. No. Dřív normálně žila i s jinýma kočkama, vždycky byla taková ignorantka, s nikým se nekamarádila a chtěla být jenom se mnou někde zavřená. Sama. Tak se právě divím, že jí takhle zaujaly ty kočky. No nic, to jsme odbočili, chci se s vámi rozloučit, takže moc krát děkuji, že jste se dívali. Budu se na vás těšit zase zítra a do té doby se mějte moc krásně. Já se vás budu taky, já se zítra nebudu těšit. Vilda zítra nebude ve vlogu, ale bude dámská jízda. Tak to bude. Tak si užijte dámskou jízdu, uvidíme se ve čtvrtek. Uvidíme se, no v pátek jakoby. Jakoby v pátek. Vy v pátek, my ve čtvrtek. Tak jo, pa. Jo. Pa.